za feťáčka, to klip. To, co dělá, je sračka. Jeho kariéra je fraška. Je to kus bizarního šaška. Dává mu pravidelně dislike a hate comment pod falešným profilem. Jednou jsem se s ním potkal s debilem. Měl v Pardubicích koncert někde v roce 2003 nebo tak nějak. Byl zkouřenej a rapoval jak čurák. Byl ožralej a zapomněl text, ten vidlák. Publikum bučilo fest, je wack. Léčil se několikrát v odmašťovně. Pracoval snad někde v pojišťovně. Vůbec není cool, je to vůl. Má víc tracků než fandů. A pamatuješ na tu jeho skladbu? O masturbaci, co nahrál v 15? Byla všem pro smích. Slyšel jsem jí před 10 lety. Má hnusný beaty. Talk with the dick, měl bych skončit. Cože? On skončil? Stejně se zas vrátí. Hrát pro svý kamarády. Má 0 views na YouTube, je to 0. Srát na něj, na boba. Ostuda. Občas musím změnit svoje myšlenkový vzorce, svý zvyky a tradice. Podříznám suchý větve ze stromu socializace. Položil jsem kariéru na hřebík, omluvte starce. Přesto byl musím se vracet zase, jako Batman v návratu temného rytíře. Je mi skoro 30 a kostým už nesedí tak dobře. Nejdřív dám lekci pár klukům na ulici, pak se zaměřím na větší cíl. Mí hlavní nepřátelé nikdy nespí. Scéna je v koncích, čas na poslední jízdu smrti až k vítězství. Návrat jako Jay-Z, rest in peace. Je čas na akci, teď jsem v práci. Freestylu s výrými zvracím do majku. Vyprávil jsem tu bajku 1000krát. O tom, jak kluk začal rapovat. Jsem to já, můj příběh je. Pokračuje, nikdy nepřestal. Překračuje limity, který nemám. Nejsou, neznám, nebyl jsem tam. Povídám ti to, co jsem zažil a co mám v sobě na srdci. Express yourself, talk with myself. To jsem já.